Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého videa a v dnešním díle jsem vám slíbil, že budu mluvit, protože v minulém díle jsem měl potíže s mikrofonem. Takže máme tu naši minulou post a teď jdeme vlastně udělat novou, takže ukážeme si, jak na to. Postavíme si skobl, to bude, že prostě půjde do baráčku, váš kámoš do baráku, tam bude truhla, on to otevře, budou tam dia a vybouchne to. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6x6 bloků, 4, 5, 6. Takhle to prostě postavíte nějak, ono je to jedno. Vystavíte to. Já teď mluvím potichu a týden nebude žádný video, protože pojedu na tábor. Schůdky. Sem dáte takhle schody a sem dáte pleasure platey. A za to železné dveře, takže takhle. A teď si tady postavíte ten. Takhle třeba nějak barák. Já to střihnu a uvidíme se, až to budu mít postavení, takže zatím čau. Takže postavil jsem to, teď jdeme do toho baráčku. Dáme, jestli to tu osvětlím. A dáme sem Česku. A napíšeme na to třeba dia, aby se někdo nachytal. A oni tam stejně žádný dia nebudou, já je tam dávat nebudu. Dia, jo, třeba takhle. Teď si tady vykopete takhle díru. Takhle. A teď si sem takhle dáte třeba cobbles a na to dáte redstone. A teď už jenom stačí udělat. Tady si vykopete třeba takhle díru. To vyplníte TNTčkama. Třeba takhle, aby to tak. Teď to takhle zastavíte, počkejte, já to stopnu a ukážu vám, jak to funguje, takže zatím čau. Já to stopl a omylem jsem šlápl na pressure plate, takže se mi to trochu pokazilo, ale uvidíme se dalšího videa, čau.